stění systému Nikot pro zakladení vajíček na matky. Budu dělat poprvé, takže nevím, jestli to dělám dobře, ale takhle jsem si to nějak namyslel. Vyřízl jsem přesný otvor souši postavené z minulého roku a poté jsem zasadil, zasunul tady tenhle ten systém. Tak, aby to pěkně drželo, tak okolí zakapu voskem. Zároveň jsem to tady přichytil hřebíčkama, tak jak je v návodu. No a abych si pomohl v úspěšnosti, tak jsem to namazal voskem. A ze zadu, jak se dávají misky na samotný vajíčka, na plot, tak dělám úplně to stejné. Vezmu misku, vymažuju voskem a přiložím ji ze zadní strany, tak aby tam nebyla ta umělá hmota. Stejně to budu muset nechat včelám ovonět, ale všecko to bude od vosku pro tu matku připravené. Dále z druhé strany pěkně vyskládáme misky. Když nedrží, tak je namočím u kraje do vosku a přitlačím. Tím je krásně uchytím. Tak jsem to pomazal voskem z téhle strany, aby to vonilo, ale oni to včelky ještě očistějí, přes mateřinu mišku se tam dostanou. Z druhé strany jsem vyskládal misky, přikryl plexisklem, tak jak je v návodě. No a tady přikryjeme mateřinu mišku. Tak, aby se tam dostaly včelky, ale matka neven. Až ho tam vložím. No a tímto způsobem to mám připraveno do včel. Rámek zasunu, vložím se zavřenou matkou asi na 4 dny. Příprava držáčků na matečníky. Na to přijdu ještě držáky matečníkových misek. A maximálně tady 5 na 1. Za prvé jich víc nemám, celé sadě jich víc nebylo. A za druhé si myslím, že to dostatečný do jednoho silného včelstva. Uvidíme, co narazí a co se podaří. Takhle přiložím, přibiju hřebíčkama, který jsem si zkrátil. A takhle to tam drží. Tak, takhle jsem přibil ty držáčky misek na horní loučku, tak aby se to dalo do úlu. A na to přijdou další díly. Tak. Dalším krokem je nasadit držáčky samotných misek. Do těchto držáčků už přijdou rovnou misky, kde by měly být červici nebo vajíčka. A na tyto misky se pak nasadí krytka, takže se k líhnoucí se matce nedostane jiná matka. Tím pádem se zachrání matky úplně všechny. Toto v podstatě je tenhle ten systém. Tak. Takhle se to tam nasadí. Tak. No, až se navloží miska, tak je to, až se vylihne matečník. Pak se to v podstatě dá celý takhle sundat. Tak. Včetně té krytky. A takhle se odnese matka, se vylíhne tam, kam potřebuje.
Takhle to vysifuju.